Takže prosím vás, já jsem strašně rád, že jsme se tady sešli takové množství, i když je pandemie covidu a do toho všeho ještě přišlo nepříznivé počasí. Takže ten projekt bude velice krátký, i když má začít pršet až ve 2 hodiny, což hasičům nepřeji. Protože, jak víte, tak oslavy 10 let Svokarského muzea a výstava, 7. už výstava Jeleni v aleji se válejí, jsou pouze částí velké letní slavnosti starého hřbitálu, protože v 11 hodin tamhle ve mlýně začíná vernisáž místních malířů. V 1 hodinu vychází hasičský průvod v parádních uniformách od zbrojnice hasičské v Rybově ulici. Přechází před bývalý hostinec Ústupků, kde bude odhalena pamětní deska. Před 130 lety tam byl právě náš slavný hasičský sbor založen. Pak se bude k pomníku položit věnec, nakonec na plácek, což kdo není odsud, je tamhle za potokem hned. Na tom plácku starosta nám předá nové hasičské vozidlo, pak tam budou ukázky hasičské techniky, vyprošťování osob z havarovaného vozidla a nakonec i soutěže pro děti. Zábava bude do pozdních nočních hodin, kdo tady vydrží a bude mít možnost se někde schovat před deštěm. Takže to na úvod, jenom stručně. 7. výstava Jeleni v aleji. Je to něco fantastického, že se dali dohromady všichni lidi, kteří bydlejí tadyhle v té aleji a už 7 let dávají k dispozici svoje ploty pro výtvory umělců i neumělců, protože je to taková sousedská, trošku crazy výstava. Svým způsobem my vítáme jelení artefakty, na kterých ty jelení vypadají co nejhrozněji. Což je účel téhleté výstavy. Například tady obraz hned za Hankou a za Janou, to je ukázka, to je takzvaný obraz, se jmenuje Jelen ohni. Jak vidíte, jelen skáče do vzduchu a za ním malý myslivec, ještě se mu kouří od hlavně. Potom je tady ještě jedna ukázka, tamhle za Jindrou, ten velký obraz, ten je zase památný tím, že 50 let ležel na půdě na vejrovně nad Věšínem a 50 let na něj káleli kuny, čili ten jsme pečlivě omyli hadicí vodou z potoka a výsledek tady vidíte. Takže chci všem sousedům poděkovat za to, že se na téhle výstavě podílejí, protože jsou to nejen jejich ploty, ale vlastně sem přinášejí také pochutiny, lihoviny, nealko. Prostě je to takový den, kdy si tady všichni popovídáme, podělíme se o své radosti a strasti. Jenom ještě k té výstavě. Chci poděkovat tady Vaškovi Krupičkovi, někde tam je schovaný, protože vlastně před 7 lety s tou myšlenkou přišel on a bylo to zcela jednoduché. Sbíral obrazy z jeleny a najednou dostal pocit, že by je měl někdo vidět ještě jiný než on sám. Takže přišel s tím, že bychom mohli dělat výstavu. No a pak se to nabalilo a jak vidíte, výsledek už je docela fantastický. K 10 letům Svokarského muzea. Tady bych chtěl poděkovat své rodině za A, že mi umožnila vůbec tohleto muzeum vybudovat. A abych tak řekl, je to na penzi moje radost, když vidím, že sem chodí lidé, že děti visí tady u figurek nebo na plotě, i když tady s tím svokarstvím nemají nic společného. A je to prostě muzeum, které možná tím svým názvem svým způsobem už prorazilo i mimo rožmitálský region, protože, jak víte, už jsme tady měli asi 4 televize a píše se o tom v novinách a určitě, kdyby se to třeba jmenovalo Muzeum starého Rožmitálu, tak by takhle populární nebylo. Takže já bych chtěl poděkovat za své rodině, za A, a za B taky bych chtěl poděkovat Vlastimilu Královi, který muzeum, když tu nejsme, ráno brzy ve slušnou hodinu ranní otevře a potom při západu slunce zase zavře. Takže díky. A muzeum je otevřeno každý den, kromě zimních měsíců. Vstup je samozřejmě volný. Takže tím by skončil můj projekt. A jenom ještě takovou malou připomínku, prosím vás.
Tady, myslím, tamhle na tom stolku je položená petice. To nám sem dal spolek pro zachování železniční dráhy z Rožmitálu do Březnice. Čili bych vás chtěl poprosit, kdybyste se, kdo nebyl na nádraží před dvěma týdny, nebo před týdnem toho, aby si tu potici, kdyby chtěl, aby u nás i nadále jezdili vlaky, tak aby ji podepsal. Protože situace není zrovna růžová, protože jak víte, už nám tady zrušili spořitelnu. Na náměstí je tak 5-6 obchodů, jinak je to prázdné. Teď by nám ještě vzali vlaky. No a dopadne to tak, že tady opravdu budou dávat lišky dobrou noc. A mimochodem jedna liška už je pravidelnou návštěvnicí hospůdky u Náhonu. Přichází vždycky, když je otevřeno, úterý, pátek, sobota, kolem 10. večer, kdo by ji chtěl vidět. Tak pozor, teďka jede teda tady dopravní prostředek.